Já vám přeji krásný den při tomto pondělním vysílání, které jsem neavizovala, ale které odvysílám právě proto, protože jsme při posledním našem spojení měli technické potíže. Takže já počkám, až se připojíte a až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře vidíte a že mě slyšíte. Prosím vás, napište mi to do komentářů, protože při posledním vysílání jsem zjistila nejen, že jste mě neslyšeli, ale ještě jste mě viděli na ležadlu. Takže prosím vás o zpětnou vazbu a dáme se do tématu, které považuji za zásadní na vaší cestě vědomého vytváření vaší reality. Takže ještě jednou vám přeju krásný pondělní den, krásné pondělní odpoledne a pevně věřím, že si tento live se mnou užijete, byť je z terénu, protože jsem v Praze s dětmi, to znamená, že pro vás vysílám z vývorku a pevně věřím, že to bude dneska v pořádku, byla bych moc ráda. Tak, vidím, že už se připojujete, takže spojení evidentně funguje, ještě počkám na vaši zprávu. A dáme se tedy, vidím, slyším, takže by to mohlo být v pořádku. A dáme se teda do tématu, o kterém chci dneska mluvit, a to je, jak naložit s hlasy v naší hlavě, které nás odrazují od toho, za čím směrujeme, nebo směřujeme. Víte, když začnete vědomě vytvářet svůj život, když se zkrátka z té pozice, té oběti, začnete dostávat do té role toho vědomého tvůrce, tak narazíte na zásadní skutečnost. A to je, že budete mít chvílema pocit, že je pro vás mnohem snadnější myslet o starém, mnohem snadnější kumulovat ty neprospěšné myšlenky, než to vlastně přehodit a začít myslet prospěšně. My, když třeba jsme v nějakém stavu, že nás napadne něco, co nám je líto, co nás štve, co nás mrzí, zkrátka to, co nám nevyhovuje, to, co nám neprospívá, tak pořád je ale pro nás primárně jednodušší myslet na tuto věc a jakoby se utápět v té sebelítosti, než říct stop a začít vědomě ty myšlenky směřovat k tomu, co pro nás prospěšné je. Je to takový zvláštní myšlenkový návyk, je to takové zvláštní negativní schéma, které jakoby opanuje tu naší hlavu. A ve chvíli, kdy vy toto chcete změnit, ve chvíli, kdy vy zkrátka máte to svoje poslání, máte ten záměr, za kterým směřujete, máte tu svoji cestu před sebou a normálně ji vidíte, tak vy se dostanete do fáze, kdy budete mít pocit, že jeden krok vám jde, druhý krok vám jde, třetí krok vám jde. A najednou, když konečně chcete vytvářet něco obrovského, něco, co má pro vás smysl, co má pro vás takovou tu hlubokou důležitost, tak v té hlavě někde, kde už jste měli pocit, že to vůbec není, vyskočí takové ty hlasy nebo myšlenky, že to nedokážete. A ty myšlenky nebo tyto hlasy bývají většinou navázané na ty vaše předchozí zkušenosti. To znamená, pokud vy pochopíte, že vaše očekávání musíte sladit s vaším přáním energeticky a vibračně, tak máte vyhráno. Pokud na jedné straně budete mít vaše přání, váš záměr, vaše poslání, budete plní touhy a nadšení a na té druhé straně budou vaše očekávání ale neprospěšná, která jste tam vytvořili na základě svých minulých zkušeností, tak se nepohnete ani o píď. Ať vám kdokoliv říká cokoliv, budete stát na místě, budete se trápit a budete si říkat, že to nefunguje. Víte, my máme hodně často takové zkreslené představy o tom, jak tyto věci fungují a nechápeme, že to, že se nám něco 5x, 10x nebo 20x nepovede, není o tom, že my jsme 5x, 10x nebo 20x nemožní, ale je to o tom, že jsme zkrátka jenom 5x, 10x nebo 20x se vibračně nesladili s tím, co chceme vytvořit. Když toto pochopíme, tak máte vyhráno. Pokud vy například jste byli na 3 pracovních pohovorech a 3x jste neuspěli, tak samozřejmě pokud vás čeká další pracovní pohovor na tu samou pozici, tak i když budete nadšení tou příležitostí a budete se na to těšit a budete vědět, že to chcete dělat, tak tady vzadu můžete mít vzorec, který vám vyskočí a který vám bude říkat, tyjo, stejně to nevyjde, stejně se něco pokazí, stejně to nedopadne.
Protože už jste tuto zkušenost udělali jednou, dvakrát nebo třikrát a z této zkušenosti vznikla koule neprospěšných přesvědčení. A ta tady je. To znamená, to vaše očekávání je ovlivněné touto zátěží. Jo? To znamená, vy něco chcete, opravdu potom toužíte, úplně šílíte z toho, že by se vám to povedlo. Definovali jste to, vytváříte to, vizualizujete to, snažíte se negativní myšlenky kočírovat, abyste je zastavili hned v tom zárodku. A pak, když máte udělat o krok víc, anebo máte zvednout tu laťku, tak zkrátka v té hlavě se probudí tato očekávání, která jsou pod vlivem těchto zátěží. A já bych vám chtěla říct velmi, velmi jednoduchou cestu, jak s tímto skoncovat. Začala bych takovým příběhem. Já mám jednu známou, je to prostě bývalá sousedka a známe se dlouhé roky. A ona si vždycky přála být veterinářkou. Vždycky chtěla pracovat jako veterinářka anebo minimálně pracovat s těmi zvířátky. A začalo to tak, že když byla studentka, tak ona venčila psy v útulcích, byla z toho nadšená, pejska měli vždycky i doma, ke zvířatu měla kladný vztah a žila tím. A pak vystudovala opravdu veterinární školu a pak se šla ucházet o místo. A ve dvou ordinacích zkrátka ji nevzali, protože neměla zkušenosti. Jo? To znamená, ona měla zkušenosti pouze z praxe, kterou měli ve škole. Ale to jim nestačilo na těch prestižních místech, která si zřejmě vybrala. A byť její nadšení, nebo její touha, nebo její poslání bylo jasně definované, tak ta laťka toho, kam až by se jakoby mohla dostat, jakoby klesala. To znamená, z komplexního snu mít vlastní ordinaci, přesto pracovat v něčí soukromé ordinaci, se dostala až do fáze, kdy ta její očekávání se vyrovnala těm dvou odmítnutím. A ona skončila opět s vysokoškolským diplomem v tom útulku, kde pomáhala prostě očkovat pejsky anebo je i venčit. A tak toto trvalo rok, dva, tři, myslím, že tenkrát 5 nebo 6 let. A ona byla jakoby spokojená, ale vnitřně nespokojená. A rozhodla se, že začne znova vědomě tvořit svůj sen. A znova začala přemýšlet o tom, že by chtěla vlastní ordinaci. Že by chtěla k těm zvířatům mít vztah, chtěla by, aby k ní chodili ti samí lidé, aby mohli navazovat vztahy. Zkrátka, aby mohla dělat všechno to, co jí dělá radost. A tvořila a tvořila, až najednou jí do života přišla opravdu velká příležitost. Příležitost prostor, které bylo v uvozovkách, které byly skoro zadarmo. A kde vůbec by ta ordinace byla docela fajn, jo? Kde to vypadalo, že tam není konkurence po 10 metrech a tak dále. A ve fázi, kdy ona měla být vlastně na vrcholu toho štěstí, protože jí šlo opravdu všechno na ruku, u ní vyskočily takové ty strachy, takové to zatížené očekávání, že přece jí odmítli, jako aby někde pracovala, jak ona může mít tu drzost chtít mít vlastní ordinaci. Když proto nemám zkušenosti, to všechno jí letělo hlavou. Když proto nemám zkrátka ty roky a roky a roky, kdybych to zřejmě měla dělat. Když proto nemám odvahu, nemám na to sílu, nemám proto Bůh ví co. A všechny ty slova, které vlastně jí ani neřekly, když jí při těch dvou tenkrát poptávkách odmítli, jenom si je možná mysleli, když jí odmítali, ty letěly hlavou a ona dokázala tím, jak tomu dávala tu pozornost, z toho udělat neskutečnou kouli neprospěšný přesvědčení a ona to vzdala. Ona do toho nešla. A pak uběhl rok nebo dva, nevím přesně, kdy jsme se potkali a kdy ona úplně chřadla. Kdy už to nebylo, jak když těch pár roků vlastně v tom útulku byla. Teď už jako vnímala, že si pošlapala nějakou šanci a že to udělala z vlastního rozhodnutí. A tím, jak si myslela, že to pokazila a že to je skoro v uvozovkách na první pohled definitivní, tak se tím hrozně trápila. A samozřejmě do té koule, do té zátěžové koule těch očekávání, která byla negativní, přidala další a další a další závaží. Typu, že si zničila život,
že už nic samostatně nevybuduje, že už za sebou nebude mít žádnou takovou tu kariéru, o které snila, že už se jenom poveze v tom vlaku, kde prostě je, a tam to bude muset nějak doklepat. A já bych vám chtěla k tomu říct jednu zásadní věc. S touto koulí občas v jakýmkoliv směru, ať už jde o práci, o zdraví, o vztahy, ať už jde o to, že chcete něco vytvořit, namalovat, vymodelovat, prodat, to je jedno. S touto koulí se občas stáhneme úplně všichni. A pokud pochopíte, že opravdu vy jste ti vědomí tvůrci a že pokud chcete vybudovat to, co vnímáte, že je vaše poslání, tak budete muset se této koule zbavit. To je zásadní věc. A uděláte to velmi jednoduše, i když se vám to zprvu vůbec jednoduché zdát nebude. Musíte sledovat to, co chcete žít. Prosím vás, přestaňte dávat pozornost tomu, co se vám nelíbí, svým strachům, obavám, tomu, co se vám nepovedlo, odmítnutí, ponižování, poznámkám. Vykašlete se na to. Vykašlete se na to. Pokud vy chcete zvednout tu laťku a chcete změnit svůj život, tak primární věc, že musíte vědět, co chcete, proč to chcete dělat a potom tomu dávat plnou pozornost. To znamená, každá vaše jedna myšlenka v primárně v několika týdnech, ze začátku dnech, musí směřovat k tomu, co vy chcete. To znamená, jak vy se chcete cítit, až to budete mít. Co jste všechno schopni pro to obětovat? Proč to chcete? Komu tím pomůžete? Co budete cítit vy, když se vám to povede? Přestaňte odpovídat v duchu na ty myšlenky. Co se stane, když se mi to nepovede, když mě znova odmítnou, když mi znova vysvětlí, že na to nemám? Protože vy si teď vybíráte v tuto chvíli, tak jak tady teď sedíme, v tuto chvíli můžete změnit to, co žijete. Pokud se rozhodnete a budete pár dnů, potažmo týdnů, dávat každou vaši myšlenku vědomě tomu, co chcete dokázat. Pokud to dokážete, tak se naruší ty vaše navyklé myšlenkové vzorce a to vaše očekávání se změní. Ta koule těch neprospěšných myšlenek se rozplyne a vy vystavíte kouli plnou prospěšných myšlenek, ve které budou pocity, které budete pociťovat, až to budete mít. Ve které budou vaše emoce, které směřují k tomu, jaké to je, když se vám to daří. Jaké to je, když těm lidem dáváte tu hodnotu. Jaké to je, když těm lidem to pomáhá dál. Jaké to je, když vy z toho máte ten pocit, že něco přinášíte světu a že vás to přitom neskutečně naplňuje. A pokud tohle dokážete, tak máte vyhráno. A já vám garantuju, že pokud na té cestě vydržíte alespoň pár dní, aspoň 2-3 týdny, tak se ve vašem okolí začnou dít neskutečné změny. Neptejte se jak, neptejte se kdy a ptejte se pouze proč. Proč to chcete dělat? A pokud máte to svoje proč, tak přesně to, co si odpovídáte na to svoje proč, si říkejte ve chvíli, kdy se vynoří vaše neprospěšná očekávání, která si nesete v hlavě a jsou tam jenom a pouze navázaná na vaše minulé zkušenosti. Vykašlete se na to, nechte minulost spát a pojďte společně se mnou, společně tady v projektu Detoxikuj život, tvořit to, co chcete. Protože to, co bylo, to vás vůbec nedefinuje. Vezměte si z toho jenom to dobrý, jenom tu zkušenost, kterou vám to dalo. A pojďme dál, pojďme společně dál po cestě vědomého tvoření. Metodu žlutý slon a metodu autobus určitě znáte, pokud je neznáte a jste tady noví, tak já vám dám linky k záznamu tohoto vysílání. A naučte se tyto metody vpouštět do vašeho života, kdykoliv ve vaší hlavě vyleze jakákoliv neprospěšná myšlenka. Řekněte jí stop, protože pokud to dokážete a pokud tomu opravdu dáte těch pár dní nebo pár týdnů, tak se nestačíte divit, co se kolem vás začne dít. A pokud vám do dneška nefungovalo to, co jste provozovali, tak prosím vás, dejte šanci něčemu novému, protože to je vaše cesta. A
Já na té cestě jsem s vámi a budu se moc těšit na vaše zpětné reakce. Takže moc vám děkuju, že jste přišli v tak hojném počtu, i když jsem myslela, že nakonec snad neodvysílám, protože technicky z mobilu a v terénu a s dvěmi dětmi je to někdy zhola nemožné, ale zasnažila jsem se a pevně věřím, že to pro vás mělo smysl. A zároveň vám chci říct ještě dvě věci. První věc je, že pro vás chystám velkou novoroční výzvu zdarma. Vy víte, že já ta kliše nemám ráda. Myslím si, že začínat se má kdykoliv, že se nemá čekat na nový rok. Ale u mě je to velmi jednoduchý. Já bych to dřív pro vás nestihla připravit. To znamená, od nového roku můžete jít se mnou pár dnů pod mým vedením a najet na tu cestu prospěšného myšlení, a nebo ještě lépe, pokud už na ní budete, tak můžete získat na té svojí cestě takový ten nový elán, takovou tu novou inspiraci. A zároveň 22.2. pro vás otvírám konečně klubovou platformu Detoxiko život a budu ráda, když tam budete se mnou. Moc vám děkuju, že jste tady byli a budu se na vás těšit za pár dní zase na viděnou. Mějte se krásně.